Ahoj milí kolegové a příznivci výtvarného umění. Česko je zemí, kde už od baroka narazíte na spoustu svatých. Já jdu jenom do obchodu pro snídani a cestou potkám 6 barokních soch svatých. Mám ráda jasné barvy, konzumní společnost a pop art. Možná i proto jsem se rozhodla dávat si na blindrámy napínat právě místo pláten tyhle ty igelitové ubrusy, které jsou barevné a vlastně ti svatí jsou v nich už schováni. Já je jenom vysvobodím. Vybrala jsem si obraz svého svatého Šebestiána, protože tyto ubrusy se k nám prý dovážejí z Číny, tak abych kolegům z Hongkongu usnadnila práci. Když jsem viděla remakey mého obrazu, tak se mi líbí všechny, ale asi nejvíce obraz Lí Jana Winga, protože on přesně vystihl moji myšlenku a takovým svým introvertním a bolestným pojetím ku podivu vystihl mé pojetí extrovertní. Je zajímavé, já jsem dělala remakey na všechna 4 díla, ale nejvíc jsem se právě shodla s kolegou Wingem. Dělala jsem jeho vázu a přestože ten popis byl trošku jiný v angličtině, tak jeho upozornění, že celý objekt připomíná Duchampův akt sestupující ze schodů, způsobil, že vlastně naše díla se z 99% shodují, což se mi líbí. Co bych řekla nakonec? Při pohledu na všechny remakey vlastně toho mého obrazu mě vyvstává v hlavě jedna otázka. Opravdu se k nám tyhle barevné igelitové ubrusy dovážejí z Číny?